Jak bych měl vypadat náš budoucí prezident? Náš budoucí prezident by hlavně měl být upřímný. Měl bych znát význam absolutní pravdy. Měl bych být natolik odvážný, abych mohl tu pravdu nějak tak upřímně naučit se s ní nakládat, takže ji ukazovat nám všem, jak vypadá tato absolutní pravda. Důležitý pro něho bych bylo, abych znal způsoby, jak změnit tento svět, tento systém, abych mohl lépe pomoct společnosti. A nejenom to, ale abych znal nejenom tu metodu, ale taky zároveň, abych ji uměl aplikovat. To je velice důležitý. Další věc, co bych náš prezident určitě budoucí měl umět, je napojit se na kolektivní nevědomí či vědomí. A pokud bude schopný toto udělat, tak by bylo důležité, abych pak tyto informace byl schopný nadále nám předat a taky znovu s nima nakládat a tím pádem jakoby zvýšit i chápání českého národa, co se týče celosvětových problematik. Pro mě ale nejdůležitější je, abych český prezident budoucí znal rozdíl mezi pepřem a solí. Děkuji.